pohoda. To je počasíčko. No ne, to je překvapení. To bude smaženice. Páni, to jsem nečekal. Trochu si odpočinu. Zasloužím si to. Jen aby mě nenapadlo nějaké klíště. To by bylo nepříjemné. Snad budu mít štěstí. To je zvláštní. Takovou dobu chodím po lese, ještě mě žádné klíště nenapadlo. No, buď jim zapáchám, nebo jim nejsem příliš sympatický. Pomaličku půjdu. Tak pojďte vy lišky, semenáci, pojďte, pojďte, pojďte. To bude mít Januš radost. Mámo, už jsem doma. Táto, neseš něco? To budeš koukat, co nesu. To je krása. Viď? Sedni si ke stolu, ať si trochu odpočineš. Máš pravdu, jsem trochu unavený. To dělá ten čerstvý vzduch. Ty taky, táto, pořád lítáš po tom lese, aby si nechytl nějaké klíště. Víš, co jich tam běhá? Prosím tě, nesíčkuj. No, pro jistotu tě prohlédnu. Ano, má. No, zdá se, že nic nemáš. Ale přece jenom si vezmu raději brýle. No. No jo. Klíč. Neříkej. Je tady. A kde? Za krkem. No to je nadělení, co budeme dělat? No naštěstí ještě není nacucané. Zkusím ho namydlit. Lehni si na stůl, táto. Ano, mámo. Tak. Už je zakousnuté. Musím zavolat souseda. Srstko! Srstko! Co pak je, sousedko? Nějaký problém? Proč tady leží tak natažené? Snad není nemocné. Chytil klíště. Kde? V lese. Ale kde ho má? No tady, za krkem. Já nic nevidím. Půjčte si moje brýle. No jo, je tam. To by chtělo petrolku. Zkusíme ho vykroutit. Musíme opatrně. Ať mu neutrhnete hlavičku. Musíme proti ručičkám. Jo. A je venku. Kde je? Asi někam zapadlo. Tak děkujeme, sousede. Děkujeme, sousede. Tak já jdu. A kdyby něco, tak mi zase zavolejte. To je hodný člověk, táto. Máš pravdu, mámo. Ale víš, já mám vždycky takový divný pocit, jako by si pokaždý od nás něco odnes.